Zdravím vás, dámy a pánové, vítejte u této hry Minigames. Je to hra nazvaná Akinator, je to takový džin, který vám klade otázky a prostě myslíte si na nějakou postavu, on se vás ptá na otázky, vy mu odpovídáte ano, ne, nevím, možná, spíše ne, spíše ano. A prostě takhle. A on uhodne, jako myslíte, a je to v celku docela sranda, ale akorát je to v angličtině jenom, takže začneme. Takže myslím si na postavu jako, je úplně jedno, jako, tak nějakou třeba Carvo Antoine. Pokud jste nehledali designer, tak to je hlavní postava, za kterou hrajeme, takže je starší jak 30 let, tak to nevím. Je reálný? Není. Bojuje? Jo. Používá zbraně? Jo. Black hair? Ano. Můžeme ovládat? Nemůže krást lidem auta? Nebojuje s příšerama? Z nějak z téhletý hry first person shooter to není z téhletý hry, není z Assassin's Creed série, tohle nevím, co znamená, nejezdí na koni, má masku, má jeden meč, používá magické schopnosti, jo, ale on je fakt dobré, Carvo Antoine. Se mi to super zhází nahoru, to nevím. No, ještě tak dobrý. Na Game Report. A tu vidíme, že jsme odpověděli špatně. Aha, tak to jsem nepochopil, ale I don't know, no nic, takže. To byla taková ukázka, tak teďka začneme. Aby jsme ho rozehřáli, tak asi začneme s něčím těžším. Já bych mu dal nějakou podlost, kterou určitě neuhodne. Tak třeba... Já fakt nevím, zkusíme, jestli uhodne třeba PewDieho. Jo, existuje hra, ale to podle mě uhodne. Není z mojí rodiny. Jo, není z České republiky, není ze Slovenska. Jo, taky se... Není z Anglie. Ano, je ze Švédska. Nevím. Yes. Ještě se ptal, je tvůj charakter PewDiePie? Jo, tak co to se... Kimi token? No. Asi ano, má dva psy. Nevím. Ne. Nevím, asi ano. Neví. Tak to jsme odpovídali podle mě špatně. Tak PewDieho by věděl, on tam napsal PewDiePie, tak to je jeho problém. No nic, tak se zkusíme něco. Zkusíme Gordon Freeman's Half-Life. Neexistuje reálně, má vlasy, není to ženská, můžeme ho ovládat, používá zbraně, nemůže krást lidem auta, bojuje s příšerama, má černé vlasy, není černoch. Ne, není z hororové hry, není z League of Legends, nepoužívá meč. Ne, je to spíš vědec, Gordon Freeman. Ztratil klatěta? Nevím fakt, co tohle znamená. Není na Nintendo, myslím. Má ukrytý pokl, nosí na hlavě něco? Ne. Jo, je to člověk. Není to příšera. Nenosí masku, nežije v Americe, nepoužívá magické síly. A spíše ano. Nevím, ano. Střílečky, jo, je ze střílečky. Aha. Serious Sam. No. Ses netrefil, kámo. Zklamal jsi, ne. Tady mě ještě na výběr. Mega Man, ani jeden. Tak to ne, tak to jak to Kámo. Zkusíme to znovu. Není reálný, má vlasy. Není to holka, je z videohry, používá zbraně, bojuje s monstry, tohle nevím.
Nebojuje s mečem. Není černoch. Není z žádným prostoru. Yes, bojuje se zombíky. Není z Walking Dead. Není z Resident Evil. Je teď zkouší toho Big Daddyho z Bioshocku. Není to on. Není to ani policejní detektiv. Nemá super schopnosti, můžeme ho ovládat. Tohle nevím. Je z PC hry, je z Ruska, není. Tady to ne. Ne. Nepoužívá meč. Je ze série Half-Life, je. Scantic, I don't know. Gordon Freeman, hele, on ho uhod, jo, máš pravdu. Ano, jsi dobrý, tak a teďka, co bychom uměli? To byla samý hry, tak zkusíme jako reálnou postavu, o který něco víme, no tak já nevím. Zkusíme, no, to, ještě jsme u těch her, tak ještě u nich zůstaneme, zkusíme dát Big Daddyho z Bioshocku, jestli uhodne. Neexistuje v reálnu. Nosí boty, používá zbraň, tady nad dnou, jo, má masku, no, nebyl v Call of Duty, Team Fortress taky nebyl, nepoužíváme, není z Ruska, není to kriminálník, nemá auto, neutíká před policií, jo, je v moři, jo, dalo by si spíš jo, asi jo, jo, I don't, nevím, perhaps jo, armored, ano, jo, April, asi ano, o, dobře, subjekt Delta, Bioshock 2, ale on ho fakt uhod. Tak to chce podlesk. Kdo by to byl řekl, že něco takového o něm ví, jo. No nic, tak si to dáme ještě naposled, ale tentokrát zkusíme nějakýho herce známýho. Nebo nějakýho reálného typka zkusíme. Miloš Zeman. Tak to nevhodné. Není z mojí rodiny, naštěstí, je to Čech, neproslavil se YouTubem, není to policista, je starší 40 let, zpěvák, není to zpěvák, není mrtvý, škoda, není celé. Potom, na sportu myslím, že není to aktor, dalo by se to tak říct, nevaří, asi jo, ne, no ani to, no, nevím jestli má syna, nepracuje v žádným písař, není to písař, tohle nevím co znamená, jo, nepracuje v žádný, ne, still working, I don't know, yes, Kajnik? No tak to teda ne, to máš blbě, kámo, dáme kontu, pokračovat chcem. Vás charakter is prezident, ano. Ne. Yes. Yes, byl v televizi. Yes, live in the lamp, ne, nežije v lampě. Fade the pocket, ne. Big Bag, member, to nevím. Asi ano, je trošku alkoholický. Neví, tak to je trouba. Tak Miloš asi nedá, ale co by mohl dát? Kajinka, tak to by mohl dát Obama, tak to musí dát Obamu. Hrader Famou. Tak asi jo, no, proslavil se YouTubem. No, není z České republiky, není policejní. Není Famous Thanks the Internet. Ne. Personál, ne, není, to jsem měl dát, ano, to byl muž, žije v Americe, no, ne, ano, já nevím, jestli má bratra nebo sestru, není to, blond, není blond, nosí boty, ano,
Ne, neprosil se, je reálný. Spíš ano. Muzikant není rozhodně. Má děti, ano má. Nedělal v TV channelu. Mariam Marzian. Co to sakra, tak já fakt o toho Obamovi moc nevím, ale určitě to není holka. Není to ženská, já jsem tam odpověděl, že to je ženská, takže já jsem... Není z videohry. Nezabíjí lidi. Pane bože, kde to bere? Jo, je černý. Jo. Asi jo. O ne, to je to... No nic prostě, tak na to kašlem. Viděli jste, že občas tu je sranda, když si vymyslíte dobře postavit, takže určitě si to zahrajete na to do popisku videa. Dejte like, odběr a asi se mějte. Jo, ještě něco jsem vám chtěl ukázat. Když budete furt klikat yes, tak vám tady zaskočí, a když furt budete klikat no, tak vám tam naskočí smrt. Dáme no, dáme continue, furt budeme klikat pořád no. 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 Budeme furt chtít pokračovat, tak teďka už fakt nevím, co tam naskočí. 40, no. Nobody. Nic. Ne, chceme pokračovat. Mě zajímá, do jaké otázky musíme dojít, aby to zdal. Rok, kámen. No. Já jsem. Exter. Ha. Nespíš takhle, tak. YouTuber. Bravo. Pokořili jsme Akinátora. Jsme prostě borci. No ale znovu žrát nebudem, takže doporučuji to zahrát. Tak to je všechno asi. Dejte like, odběr a zatím se mějte. Zdar.